Vítejte u zpráv Jihočeské televize. Jsme rádi, že jste opět s námi. Jihočeské obchody zůstanou o vánočních svátcích zavřené. Prodavačky budou mít volno. Těsně před Vánoci si inspektoři České obchodní inspekce posvítili na prodejce ryb. Letos neodhalili zásadnější chyby. Lidé bez domova si mohli v Jindřichově Hradci přijít pro polévku. Tradiční akce se konala už po páté. O vánočních svátcích 25. a 26. prosince budou obchody s rozlohou nad 200 metrů čtverečních zavřené. Nařizuje to nový zákon, který kritizují obchodníci a někteří poslanci. Většina zákazníků si ale myslí, že je to správné. Prodavačky si o svátcích zaslouží volno. Obsazená parkoviště a obchody plné zákazníků. Tak to v pátek vypadalo v českobudějovickém nákupním centru. Lidé pořizovali dárky a potraviny. Nakoupit si mohou ještě v sobotu do 12 hodin. O vánočních svátcích ale musí být větší obchody zavřené. Prodavačky budou mít volno. Myslím si, že je to správný. Svátky jsou o tom, že má být rodina spolu. A já pracuji třeba v Německu a tam vůbec lidi do práce nechodí o svátcích. Já si myslím, že je to docela dobrý nápad, no. Že si lidi si odpočinou. Takhle by chodili do práce kvůli penězům a tak odpočinou si. Zákon platný od října letošního roku zákazníky neomezuje. Většina lidí s tím nemá problém. Vůbec ne, tak si nakoupím předem. Já mám nakoupíno a mně to stačí, asi nakoupím až po svátcích. Obchodníci a podnikatelé se ale se zákonem nechtějí smířit. Prý je špatně napsaný, protože jim nařizuje, kdy musí mít zavřeno. Proti zákonu hlasoval i jeho český poslanec Jan Zahradník. Já si myslím, že by to opravdu mělo být dáno na uznání a na rozhodnutí toho podnikatele. Důvod je jasný. Obchodníci přijdou o svátcích na tržbách o miliony korun. Možná, že to omezuje, to určitě, že by třeba ještě vydělali, to asi jo, ale jako myslím si, že oni mají taky nárok ty prodavačky mít volno. V neděli 25. a v pondělí 26. prosince zůstanou obchody nad 200 metrů čtverečních zavřené. Prodavačky z nákupního centra vánoční volno uvítají. My jsme určitě nadšené, protože konečně si jakoby odpočineme od všeho toho schonu, co nás do teďka čekal a užijeme si svátky s rodinou. Pro mě osobně je lepší mít to volno a být doma s rodinou. Je tu ale ještě jeden pohled. Některé prodavačky si o svátcích mohly vydělat víc peněz. Právě to si myslím, že tahle ta možnost se jim tím pádem bere a ty příplatky podle mého názoru nejsou zanedbatelné. Prodavačky, které jsme oslovili, ale chtějí mít o Vánocích raději volno. Když má člověk rodinu, tak je hezký být na ty svátky doma, no, myslím, s rodinou. Na názor jsme se zeptali celkem 20 zákazníků. Všichni řekli, že si prodavačky volno zaslouží. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Inspektoři České obchodní inspekce opět vyrazili na kontroly prodeje vánočních ryb. Během dvou dnů zkontrolovali desítky prodejců. Výsledek je optimistický. Letos všichni prošli bez zásadních pochybení. Je pátek dopoledne, den před Štědrým dnem, a do českobudějovických ulic vyrážejí inspektoři České obchodní inspekce, aby si posvítili na prodejce vánočních ryb. Jejich první kroky míří na náměstí, přistupují ke kádím a jako běžní zákazníci si vybírají. Tak co, tak vememe nějakýho? Tak vám máte, možná i přes tři. Určitě, přes tři určitě, jo. To mám všechno tři a víc. No, tak mám nějakého vyvnula. Takového živějšího nějakého možná, no. Tady to vypadá, že bude vše v pořádku. Inspektoři s potěšením sledují, jak prodejce před každým vážením ryby čistí váhu. Tak, ten má 2,9. Jo, viděli jsme, dobrý. Tak je to 240 korun. Až po zaplacení prozrazují inspektoři svou pravou identitu. My jsme z České obchodní inspekce, byl to kontrolní nákup. Dopadli jsme v pořádku, všechno bylo v pohodě, váhy máme ověřený, váha byla v pohodě, vrátili jsme všechno přesně, paragon bez problému, takže žádný problém. Za dalšími prodejci vyrážíme do Havlíčkovy kolonie. I tady se inspektoři vmísí do fronty mezi ostatní zákazníky. Hele, Canda 299, Štika 229 a Mor 89. Mají to hezky rozepsaný tady. Udělali jsme si teda ten kontrolní nákup, budeme to převážit. Doklad si půjčíme ještě, kouknu, razítko v pohodě. Akorát to převážíme. Váhu máte ověřenou a závaží taky, dobrý, v pohodě. Prošli jsme dobře, no, měli jsme všechno v pořádku. Nemrzne, takže ta váha není tak zatížená ledem, takže všechno v pořádku. Je vidět, že prodávající při prodeji ryb dodržují právní předpisy. Nemá ani 5 kilo. Zákazníci tak mohou být spokojeni. Žádný z kontrolovaných prodejců se je nesnažil ošidit. Petra Pitra, Jihočeská televize.
V Horní Radouni na Jindřichohradecku hořela v pátek ráno stodola spojená s domem. Požár vzplál kolem 5:00. Hasiči vyhlásili druhý stupeň poplachu. Kvůli silnému zakouření museli pracovat v dýchacích přístrojích. Naštěstí se nikdo nezranil. Oheň způsobil škodu za 4 miliony korun. Proč začalo hořet, zatím není jasné. Jihočeský kraj přidá táboru 600 tisíc korun na zajištění dopravní obslužnosti městskou hromadnou dopravou. Souvisí to s uzavřením Švehlova mostu, který nedokončila zkrachovalá firma SDS Exmost. Auta a autobusy MHD musí úsek objíždět přes Čelkovice. Opravu mostu zajistí jiná firma, která začne znovu pracovat na jaře. Přes Švehlův most projdou jen chodci. Jindřichohradečtí lidé bez domova prožili Štědrý den už v pátek 23. prosince. Během dne si mohli přijít do parku pro polévku. Večer pro ně byla připravena sváteční večeře v místní noclehárně. Zimní období je pro všechny lidi bez domova nejtěžší část roku. I proto se jim Jindřichohradecká farní charita snažila zpříjemnit vánoční čas. Během pátečního dne rozlévali teplou polévku v parku u náměstí. Tuto polívku pořádáme už pátý rok, pořádáme to vždycky s Červeným křížem dohromady. Lidé z charity měli připraveno 20 porcí gulášové polévky s chlebem. Je to dar od restaurace Měšťan. Hradečtí dobrovolníci se inspirovali v jiných městech. Víme, že se ty polévky dávají, tady jsem to neviděla, tak jsme to vlastně s kolegyní z Červeného kříže vlastně zkusili, že to budeme dávat, protože jsme byli jako malá organizace, tak to děláme dohromady. Tím ale štědrost Jindřichohradecké charity a Červeného kříže nekončí. Na páteční večer připravili v noclehárně svatého Antonína tradiční štědrovečerní pokrm. To je každý rok, taky co je vlastně ta noclehárna otevřena, tak každý rok 23. je tam slavnostní večeře, kde se podává vepřový řízek, bramborový salát a nějak cukrový vánočka. Noclehárna v Jindřichově Hradci nabízí 8 míst pro přespání, která jsou obsazena. Zařízení je ale jen pro muže. Tady je problém, že tady není noclehárna pro ženy, tak ty se občas taky doptávají a to je problém, to je posíláme potom do Budějic, kde víme, že ty noclehárny jsou. Hned po novém roce připravují dobrovolníci další charitativní akci. Je to tříkrálová sbírka, která bude zahájena 4. ledna v 17 hodin v kostele Máří Magdalény. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Nemocných lidí na Jihočech v posledním týdnu mírně přibylo. Akutní respirační onemocnění trápí 1126 pacientů v přepočtu na 100 000 obyvatel. Marodí hlavně malé děti do 5 let a pak také jejich rodiče. Většinou je bolí v krku, mají zvýšenou teplotu, rýmu a kašel. Chřipkou onemocnilo zatím jen několik desítek lidí. Náledí potrápilo v pátek ráno řidiče na jihu Čech. Mrznoucí déšť způsobil komplikace na Vltavotýnsku, Prachaticku a Vodňansku. Tam museli policisté vyjíždět k nehodám u Libějovic a Přechovic. Ve všech případech šlo naštěstí jen o plechy a obešli se bez ranění. Betlémy, ozdobený vánoční strom, dekorace nebo perníčky. Nejen to uvidíte na vánoční výstavě v Táborské galerii 140. Návštěvníci tu poznají tradiční, ale i moderní Vánoce a můžou si tu také nakoupit vánoční dárky. Táborská galerie 140 láká návštěvníky na tradiční české Vánoce. Tady na mě vždycky dýchne taková pohodová vánoční atmosféra. Víš, je to tady opravdu každý rok velmi krásné, proto jsem dorazila i letos. Dominantou této výstavy jsou především betlémy. Máme tady víc jak 42 velkých betlémů a něco kolem 50 malých betlémů. Některé betlémy jsou tak malé, že se vejdou do lískových oříšků a vlašských ořechů, ale i do slupky od citrónu nebo pomeranče. Co se týká těch velkých betlémů, tak tady máme unikátní český betlém od pana Evžina Hamtáka. Novinkou letošní výstavy jsou moderní Vánoce, kde může návštěvník vidět moderní strom nazdobený, moderní vlastně trabuli prostřenou a spoustu dalšího. Většina lidí tu hledá vánoční inspiraci a někteří si odnesou i krásné vánoční dárky. Mně se tady rozhodně nejvíce líbí ten krásný vánoční stromeček. Je opravdu nádherně vyzdobený. Hodně se jim taky líbí vlastně věnce, jak uměla vlastně tak ty přírodní. Dále pak určitě
paličkované ozdoby, perníkové ozdoby, máme i krásnou perníkovou chaloupku. Lidé se tu dozví i informace o vánočních zvicích, například proč se zdobí vánoční strom. Lidé si domů nosili větvičky a ty zdobili a až posléze vlastně potom přinášeli stromky, které zdobily nejčastěji vlastně ovocem, ořechy, slaměnými ozdobami. Postupně vlastně se ten zvyk rozšiřoval a to až do dnešní podoby. Výstava potěší i malé návštěvníky, pro které je připravený dětský koutek, kde si můžou něco namalovat, vystříhat, slepit, anebo se můžou podívat vlastně na netypickou zimní krajinu, kde můžou vidět sněhuláky, staré vlastně lyže, sáňky, brusle a cokoliv dalšího. Užít si vánoční atmosféru můžete v Táborské galerii 140 do 6. ledna. Lucie Znojová, Jihočeská televize. To je ze zpráv pro tuto chvíli vše. Za celou Jihočeskou televizi vám přeji krásné Vánoce. Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Začínají zprávy o počasí Jihočeské televize. Vítám vás u jejich sledování. Na Štědrý den očekáváme zataženo až oblačno s občasným slabým deštěm. Nad 900 metrů se srážkami smíšenými nebo sněhovými. Vítr povane mírný, jihozápadní až západní, rychlostí 3 až 6 metrů za sekundu. Přes den rtuť teploměru vyšplhá na 3 až 6 stupňů Celsia. Českobudějovicko hlásí 6, Jindřichohradecko a Prachaticko o 2 stupně méně. Sobotní biopředpověď uvádí mírnou zátěž na čísle 1. Obdobné počasí hlásí meteorologové i na svátky. Očekáváme většinou zataženo s občasným deštěm. Na horách se srážkami smíšenými nebo sněhovými. Mírně se ještě oteplí a naměříme až 9 stupňů Celsia. To je ode mě vše. Přeji vám krásné Vánoce a brzy se budu těšit na viděnou. Sponzorem pořadu jsou webové stránky českozemněpříběhů.cz. Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Krásné a pohodové prožití posledních dní v roce a hodně zdraví a štěstí v roce novém vám přeje firma Montella SRO. Specialista na slaboproudé technologie. www.montella.cz. Stavíme cesty pro informace. Pohodové vánoční svátky přeje všem svým spolupracovníkům a obchodním přátelům firma FM Partner. Váš partner ve světě pojištění a financí. Firma HBT Welt přeje svým zákazníkům a obchodním partnerům klidné a pohodové vánoční svátky. HBT Welt, váš dodavatel svářecí techniky. www.hbt-welt.cz. Hotel Malý pivovar děkuje návštěvníkům za projevenou přízeň v roce 2016. V novém roce přejeme všem hlavně hodně zdraví a těšíme se na setkání s vámi v nově zrekonstruovaných prostorech. Jižní Čechy pohodové, to je název nového krajského projektu, který se bude realizovat v příštím roce. Mým hostem je dnes ředitel Jihočeské centrály cestovního ruchu Jaromír Polášek. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, na co se zaměříte v tom příštím roce 2017? Tak my po letošním roce, který končí a který byl ve znamení pěti kruhů, alias Jihočeského olympijského roku, tak ten příští rok budeme věnovat odpočinku a takové té pravé jihočeské pohodě. Čeká nás v podstatě 5 témat, které jsme si určili i ve spolupráci s odborníky z cestovního ruchu na jihu Čech. Těmi tématy jsou
Baroko, kterým je celostátní téma, nicméně my se z toho vybíráme tu část jihočeského baroka a říkáme tomu perla nepravidelného tvaru, protože to souvisí i se selským barokem a s takovými těmi staviteli, kteří v období baroka u nás byli. A baroko to nejsou jenom Holašovice? A baroko samozřejmě nejsou jenom Holašovice, ale nejsou to jenom selské baroko, ale je to třeba i divadlo v Českém Krumlově, takže jako ta nabídka je poměrně pestrá. Druhým tématem je to, co hodně počítáme, že bude táhnout, a to je dobré jídlo a dobré pití. Gastronomie. Gastronomie, přesně tak. Třetím tématem je aktivní odpočinek, protože nechceme, aby ten rok olympijský skončil k 31.12. a nepokračovali jsme v těch aktivitách, takže já věřím tomu, že i pro sportovce a pro aktivní lidi dokážeme vytvořit takovou tu pohodu s tím chozením, běháním, cyklistikou, tak, aby si to sportování na jihu Čech užili. Dalším z těch témat je lázně a wellness. My tomu říkáme aktivní odpočinek. Tam je to o regeneraci těla i duše. No a posledním tématem, které je více průřezové, nicméně je to specifikum jižních Čech, a to je jihočeský venkov. To znamená, to je agroturistika, to je venkovská turistika a tyhle ty témata spojená s mimoměstskou turistikou. Pane řediteli, co jihočeský venkov? Opravdu je zájem mezi turisty právě o poznávání toho venkovského života tady u nás na jihu Čech? Jižní Čechy jsou specifické z hlediska venkovské turistiky. Pro nás je to obtížně měřitelné, protože jsou to ty malé ubytovací zařízení, které Český statistický úřad nepočítá. Na druhou stranu máme zpětnou vazbu od těch samotných poskytovatelů služeb a víme, že o to je dlouhodobý zájem a potřebujeme i podpořit tyhle ty malé ubytovatele. Tady jižní Čechy mají obrovskou tradici a v podstatě i těma materiálama, i tím přístupem k tomu českému venkovu chceme tak trošičku využít i takovéto téma lufťáctví, které bylo pro jižní Čechy zase specifické i s ohledem na návštěvníky z Prahy. A byl to v podstatě cestovní ruch v rámci domácího. Když se jezdilo na chlupy, na chaty vyloženě z Prahy. Přesně tak, přesně tak. A tohle chceme využít a nabídnout v podstatě regionální produkty, které na venkově jsou. Chceme nabídnout i akce, které na venkově probíhají, a v podstatě vytáhnout trochu lidi i z měst. Vy jste mluvil o té gastronomii. Vy chcete lákat i na některé jihočeské speciality. Je to tak? Je to tak. Vydáváme už teďkon první takovou menší kuchařku takových těch tradičních specialit. My plánujeme, že v průběhu roku 2017 by měla být kuchařka takové té nové jihočeské gastronomie, aby jsme nebyli jenom u té klasiky. Nicméně pro nás je tato, řeknu, malá kuchařka hodně svazuje s jednotlivými akcemi, které v jižních Čechách probíhají. Ať už je to borůvkobraní, recept akce s borůvkama, ať už jsou to mrkvobraní, ať už je to zelnobraní a další akce. A v podstatě k tomu navazujeme jednotlivé recepty a chceme to provazovat s akcemi, které v tom regionu probíhají. A co třeba taková pivní turistika, poznávání menších pivovarů, ochutnávání? To mi dobře nahráváte, protože pivní stezky byl projekt jihočeské centrály někdy před 8 lety. My na tohle to navazujeme, protože malých pivovarů nám tady vyrostlo jak houb po dešti. Samozřejmě nechceme zapomenout i na ty výkladní skříně pivovarů v jižních Čechách. A máme dohromady materiál 24 pivovarů. Vím, že jihočeši znají jihočeská piva. Na druhou stranu i pro jihočechy může být zajímavé se do těch pivovarů podívat. Takže jsme dali dohromady, jak se tam můžou dostat, co v těch pivovarech uvidí a v podstatě jaká piva u nich můžou ochutnat. A byli bychom rádi, kdyby nejenom turisté mimo region jižních Čech, ale aby i jihočeši se dojeli podívat do těch pivovarů, kde se to dobré pivo vaří. Mm-hmm. Můžou třeba někteří zájemci o pořádání různých akcí požádat o nějaký grant, o nějakou dotaci právě na pořádání té akce? Jihočeský kraj vyhlašuje pravidelně k tematickému roku grantový program. Ten je aktuálně vyhlášen právě pro jižní Čechy pohodové. Termín je tam v podstatě do začátku ledna, to znamená připravovat ten projekt teďkon v aktuálním období. A je tam 1 000 000 korun na pořádání jak jednotlivých akcí, ať už to může být právě ty gastro akce, ať to můžou být akce, které směřují nějakým způsobem k vytvoření pohody, tak jsou tam i tvorba produktů v cestovním ruchu s ohledem na pohodu. Já se zastavím u toho letošního uplynulého roku. Jaká byla návštěvnost ze strany turistů v našem kraji? Tak já mám hroznou radost, že oproti tomu loňskému roku 2015, který byl extrémní díky svému létu a krásnému počasí,
takže jsme dosáhli ještě dalšího navýšení. Ta navýšení v návštěvnosti bylo v řádu 10%, bylo dvouciferné a v podstatě ten růst byl největší z celé České republiky. V průměru kolik nocí u nás stráví obyčejný normální turista? Tak je to něco kolem 3 dnů, respektive 2 noci, což je to jedno z těch základních čísel, které chceme navýšit. Když to vemu z pohledu návštěvníků z jejich příjezdové země, tak v podstatě z hlediska toho přenocování tu nejvíc nocí stráví stále Holanděni. Jednoznačně je to vázané na Lipensko a na dlouhodobé pobyty týdenní, 14-denní. Na druhém místě z hlediska toho té délky přenocování jsou Němci, kteří jsou sice, řeknu, našimi sousedy, nicméně region Jižních Čech znají, takže tady zůstávají a tam je to, řeknu, takový ten nadprůměr. Na druhé straně v hodinám rostou čísla takových těch jednodenních návštěvníků, kteří nám pak snižují průměry v délce přenocování. A to jsou jak, řeknu, návštěvníci z Asie, kterých roste v těch absolutních číslech, nicméně právě pro nás to znamená spíš průjezdový cestovní ruch, než aby nám tady zůstávali. To jsou ty jednodenní výlety do Krumlova na Hluboku a podobně. Přesně tak, případně průjezd z Prahy do Vídně přes Český Krumlov, když to hodně zjednoduším. Tak někde řeknu, v takovém tom středu se pohybuje Slovensko, Polsko, ale třeba i Rakousko, u kterých bych čekal, že to číslo bude trošičku větší. Mm. Vy jste mluvil o tom, že vás potěšilo to, že se zvýšila návštěvnost turistů v našem kraji, jenže všechno není úplně ideální. Je co zlepšovat, především asi v oblasti služeb. Je to tak, kde máme největší rezervy tady u nás v kraji? Tak jedna věc jsou služby. To je téma, o kterém mluvím v podstatě trvalé. Ono to souvisí i s lidmi, kteří v tom cestovním ruchu pracují. Rozjíždíme spolupráci s vysokými školami tak, aby jsme na tomhletom tématu pomohli pracovat. Budeme se tomu věnovat i v podstatě na odborné části Jihočeského kompasu, kde chceme více mluvit i s poskytovateli služeb, tak, aby jsme i jim pomohli s tím tu kvalitu zvedat. Zároveň na celostátní úrovni se řeší český systém kvality služeb. Takže jakoby těch způsobů, jak tuhletu oblast zlepšit, je víc. A s čím je největší problém podle vás z hlediska poskytování služeb? Je to třeba v restauračním zařízení nedostatek kvalifikovaného personálu? Tak ono pořád u nás je to hodně sezónní. A přes to leto sehnat kvalifikované lidi je problém. Na druhou stranu nás trápí i to, že ne všichni ty podnikatelé si uvědomují tu nutnost řešení kvality jako takové. Takže stále máme tady poskytovatele, kteří to berou hodně jednorázově tak, aby vydělali. Ale zároveň zpátky neinvestují do toho, aby ta kvalita služeb nějakým způsobem rostla. Poslední otázka, v čem by měly být příští rok Jižní Čechy pohodové? Já vím, že jsou pohodové každým rokem, ale co by pro vás ta pohoda měla znamenat a především pro turisty, kteří se chystají sem k nám? Tak pro mě ta pohoda spočívá v tom, že ten návštěvník sem přijede a vlastně po celou tu dobu svého pobytu má pořád co dělat, nenudí se, ale na druhou stranu dokáže zregenerovat, protože ten důvod, proč se jezdí na dovolenou, je především odpočinout si jak po fyzické, tak psychické stránce a věřím tomu, že tou naší nabídkou v tomhletom dokážeme těm lidem nabídnout takovou škálu, že se jim nepodaří za tu jednu návštěvu to všechno zažít. Takže přijdou příště znovu. To je náš cíl. Děkuji moc za rozhovor. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Já bych hlavně popřál klídek a hlavně, aby si ty Vánočce ve zdraví a v klídku užili, protože si myslím, že Vánoce, že to je období, kde vlastně mají být se svými nejbližšími přáteli, s rodinou a že je to takový ten odpočinek vlastně z celého roku. Automateriál. Váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál. Váš dodavatel autodílů.
Páni, tady je to krásný. Tak sem budu vozit svý auto na servis. Nově otevřený Božkár servis v Českých Budějovicích v Prostřední ulici. Krásné prostředí, zkušený ochotný personál a nejnovější technologie. To je váš nový autoservis Petr Rada, specialista nejen na dieselové motory v Českých Budějovicích v Prostřední ulici. Wavesport. Radio Beat. První Big Beat u nás. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Budějovický magazín Bud Life. Budějovice živě. Vysílání Jihočeské televize pokračuje tipy pro volný čas. Jsem ráda, že se díváte. V regionálním muzeu v Českém Krumlově probíhá letošní hlavní výstava podzimní a zimní sezóny Hvězdy stříbrného plátna. Expozice představuje filmové a divadelní hvězdy první republiky i protektorátu a jejich další osudy. K vidění je také pozůstalost Adiny Mandlové. Výstava potrvá do 8. ledna. Jestli si chcete připomenout, co se kdysi stalo v Betlémě, tak dorazte 26. prosince do Studené na Jindřichohradecku. Živý Betlém uvidíte na svátek svatého Štěpána u vánočního stromu na náměstí. Vánoční hru pro malé i velké předvedou děti z farnosti svatého Prokopa. Na středu 28. prosince připravili zbytiny na Prachaticku akci na zakončení svátečních dnů. V kostele svatého Víta se uskuteční česká píseň. Těšit se můžete na Martinu Pivoňkovou s Davidem Holcem. Začíná se ve 3 hodiny, tak dorazte včas. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Budějovický magazín Bud Life. Budějovice živě. Milí diváci Jihočeské televize, ať už z Českých Budějovic nebo celého Jihočeského kraje, dovolte mi, abych vám popřál krásné vánoční svátky, klid, rodinnou pohodu, splněná přání a samozřejmě také odpočinek na konci roku. Jak se říká, konec dobrý, všechno dobré. Hodnoťte ten rok, který právě končí, dobře. A do toho nového vám přeji, aby na konci jste ho hodnotili úplně stejně, tedy dobře. Přeji vám hodně zdraví, spokojenosti, štěstí, naplnění vašich cílů a pokud to jenom trochu půjde, i příjemné počasí, klid v duši a spoustu přátel a lásky. Les Milevsko, akciová společnost, přeje všem šťastný nový rok 2017. Je tu zima a ideální sněhové podmínky. Hurá na lyže! Kam? Lyžařský areál Zadov vám nabízí velkokapacitní lanovou dráhu, 5 lyžařských vleků, sjezdovky se zasněžováním a osvětlením, večerní lyžování, skibusy z písku a vimperku, lyžařské školy, půjčovny a nově parkování zdarma. Rádi se o vás postaráme. Nemocnice Vimperk, poskytovatel zdravotních a sociálních služeb.
sladké Vánoce a šťastný nový rok vám přeje výrobce džemu Vališ.